To je prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Jejda, aerán. Bobku, vstáváme, běháme, jásáme. To je krása. Nad námi modrá oblaka, pod námi černé lesy. Proč tě to, Bobku, neláká? Hej, poles ven, tak kde jsi? To je lesíček, samá jedle. Na mě ti padla taková vánoční nálada. Bobe, uděláme si Ježíška. Bobku, jaká nálada? Onem pryč, tady padají 100kilový šišky. Tiše, Bobku, tiše, ani nedutej. Co pak dutám? Já! Dobrý den, pane velký medvěde. Hihi, děláte si legraci, nebo jste tak trochu hloupí? Já jsem přece ještě mrňavý medvídě, za to tohle je moje máma. Vítejte, hoši. A kde pak jste se tu vzali? A japa vám říkají. A kde pak máte rodiče, chlapci, nebo paní učitelku? A co pak se tak sami touláte po lese, hoši, hoši, hoši? To mi zavání nějakou neplechou. Ano, pane velký medvěde, něco tady vážně zavání. Chlupáčku, pojď si se mnou hrát. Pomoc, postrach prérie. Ty jsi Bobek, viď, Čipero? Já jsem Tchořík Bořík. Teda, tak tohle si mi, Boříku, dělat neměl. Ale, kam běžíš? Něco ti nevoní? Sakramentský Bořík, ale teď už na nás nemůže. Hoho, po strachu prérie neutečete, chlupáči. Sláva, unikli jsme vodopádu, i po strachu prérie. Bobku, indiáni. Koukej, to je válečný tanec. Bobe, já mám strach, co ty? Kamaráde, já jsem větší, takže musím mít i větší strach než ty. To je logický. Neutečeme, ale kam? Buď rád, že jsme schovaný. Bobku, už nás objevili, už se na nás ženou. S Bohem, Bobe, měl jsem tě rád. Hele, hoši, my vás máme taky rádi, ale sedíte nám na totemu. A teď začne děsná bitva. Jaká bitva, pane indiáne? Rudí bizoni z New Yorku proti bílým buldokům z Oklahomy v americkém fotbalu. Hele, fandíte, doufám, bizonům, co? Bizonům my strašně fandíme. Hele, nechcete se radši projet na Mustangovi? Na Mustangovi, jasně. Mustangům my strašně fandíme, že jo? Máte kliku, hoši, právě jsem vyměnil gumy. Dobrý vtip, viď, Bobe? Se držte v sedle, zelenáči. Utáhni uzdu, náčelníku. Pomoc! Mustang se nám splašil! Díky, rudý bratře. Zadrž, Bobku!
Boříčka. Ať žijou králíci, sláva! Nepálí se tu něco? Hello, boys! Zdraví vás Tchořík Bořík! No, postrach prérie! Oho, po strachu prérie neutečete, chlupáči! Neutečeme, Boříku, my ti uletíme. Ahoj, chlupáčci, ahoj! Ahoj, chudák náčelník. Tak tohle si nezasloužil. Ale ty už mi, kamaráde, neutečeš, viď? Dobrou, Bobku. Tak, dobrou, Bobe.